Milí posluchači, je sobota 22. září a vy máte naladěn český rozhlas Tři Vltava. Budeme rádi, vstoupíte-li s námi v tuto chvíli do etické knihovny. Pozornost budeme věnovat ukázce z díla německého myslitele 18. století Immanuela Kanta, která pojednává o mravním zákonu. Své myšlenky o povaze mravního jednání formuloval Kant ve dvou spisech Základy k metafyzice mravů a kritika praktického rozumu. Naše ukázka je z knihy první. Kant ovšem píše ve velmi složitých pojmech a větách, v dlouhých a terminologií velmi zatížených periodách. Také proto jsme vybrali ze stránek jeho díla myšlenky a formulace na poslech co nejsrozumitelnější. Ještě dodám, že jsme čerpali z překladu Antonína Papírníka, který upravil Václav Bělohradský. Pro rozhlas připravil Václav Cibula, v režii je na tůmy účinkuje Josef Somr. Ve světě, ba vůbec ani mimo něj, nelze si myslit něco, co by mohlo být pokládáno za neomezeně dobré, než jedině dobrá vůle. Rozum, vtip a soudnost, zmužilost, odhodlanost, vytrvalost v předsevzetí jako vlastnosti lidské povahy jsou bez z mnoha důvodů dobré a potřebné, ale mohou se stát také na nejvýše zlými a škodlivými, není-li vůle sama dobrá. Právě tak je to zdary štěstěny. Moc, bohatství, čest, ano, i zdraví a veškerý blahobyt a spokojenost se svým stavem, která se nazývá blažeností, činí člověka smělým a tím častěji i spupným, Není-li tu dobrá vůle, která by jejich vliv na mysl a tím i celý princip jednání napravovala a činila jej všeobecně účelným. Netřeba ani podotýkat, že rozumný, nestraný pozorovatel při pohledu i na nepřetržitý úspěch bytosti, kterou nekrášlí rys čisté a dobré vůle, nikdy v ní nemůže mít zalíbení. A tak se zdá, že dobrá vůle je nezbytně podmínkou toho, aby byl kdo hoden štěstí. Mírnění se ve vášních a náruživostech, sebeovládání a střízlivá rozvaha jsou nejen z mnoha důvodů dobré, ale zdají se být dokonce i částí vnitřní hodnoty osoby, ale schází ještě mnoho, abychom je bez omezení vyhlašovali za dobré. Neboť bez zásad dobré vůle se mohou stát na nejvýš zlými. A chladná krev zločincova činí ho nejen daleko nebezpečnějším, ale i opovržení hodnějším, než za jakého bychom jej pokládali bez ní. Dobrá vůle není dobrá tím, co působí. Ne svou způsobilostí dosáhnout nějakého vytknutého cíle. Nýbrž jedině chtěním, to jest o sobě. A musí být ceněna pro sebe samu daleko výš než všechno, cokoliv by jen bylo možno provést její pomocí ve prospěch některé náklonosti anebo i všech nákloností dohromady. I kdyby zvláštní nepřízní osudu nebo snad skoupou výbavou macechy přírody se této vůli naprosto nedostávalo moci provést svůj úmysl, i kdyby při největším úsilí nedosáhla ničeho a zbývala by tedy jen vůle dobrá, přece by sama pro sebe zářila jako klenot, jako něco, co má v sobě plnou hodnotu. Užitečnost a neužitečnost nemůže této hodnotě ani něčeho přidati, ani ubrati. Nicméně je v tomto pomyslu o absolutní hodnotě dobré vůle, při jejímž oceňování nebereme v počet nějaký užitek, něco tak podivného, že musí přece vzniknout podezření, že jemu potají základem snad jen vzletné blouznění a že se asi špatně porozumělo úmyslu přírody v tom, proč dala naší vůli za vládce rozum. U přirozených vloh organizované, to jest účelně k životu uspořádané bytosti, bereme za zásadu, že ke každému účelu vyskytuje se v ní jen ten nástroj, který je tomuto účelu nejvhodnější a nejvíce přiměřen. Kdyby tedy přirozumné a vůlí nadané bytosti bylo přírodě vlastním cílem její zachování, její zdar, jedním slovem její blaženost, pak by to k tomuto cíli zařídila velmi špatně tím, že by si vybrala za vykonatele tohoto svého úmyslu rozum té bytosti. Neboť veškerá jednání, která má živá bytost za tímto daným účelem konat, i celé pravidlo jejího chování, bylo by jí daleko celistvěji naznačeno půdem. A tím by také bylo možno dosáhnout daného cíle daleko jistěji, než by to kdy bylo možno rozumem. A kdyby hýčkanému tvoru byl nad to udělen i rozum? musel by mu být jen k tomu, aby uvažoval o šťastné vloze své přirozenosti, aby se jí obdivoval, aby se z ní těšil a dobrotivé příčině byl za ní vděčen, ne však k tomu, aby svou žádací mohutnost podroboval onomu slabému a klamavému vedení a hudlazil v úmyslu přírody. Slovem, Příroda by byla zamezila, aby se rozum nezvracel v užívání praktické a se svými chatrnými názory se neopovažoval vymýšlet pro ní samu nástin blažeností ani prostředků, které k ní vedou. Byla by převzala nejen volbu účelů, ale i prostředků samých a obé by svěřila s moudrou péčí pouze pudu. Poněvadž rozum není dost způsobilý, aby bezpečně řídil vůli vzhledem k jejím předmětům a uspokojení všech našich potřeb, k tomu cíli by vedl mnohem jistěji přirozený put, a poněvadž přece jen je nám rozum přidělen jako mohutnost praktická, to jest taková, která má mít vliv na vůli, Musí být jeho pravým určením vytvořit vůli nesnad jako prostředek vzhledem k nějakému cíli, nýbrž vůli samu o sobě dobrou, k čemuž bylo nutně třeba rozumu, jestliže si příroda při rozdílení vloh vedla všude účelně. Tato vůle nemusí sice být jediným a celým dobrem, musí však přece být dobrem nejvyšším a podmínkou všeho ostatního, ba i veškeré žádosti poblaženosti. Být dobročinnými kdekoliv můžeme, to je povinnost a navíc je mnoho tak orientovaných duší, že i bez pohnutky ješitnosti nebo zjištnosti shledávají vnitřní potěšení v tom, že kolem sebe rozdávají radost a mohou se těšit ze spokojenosti jiných, pokud je jejich dílem. Ale tvrdím, že v takovém případě podobné jednání přece nemá pravé mravní hodnoty. Nýbrž jde ruku v ruce s jinými náklonnostmi, například s náklonností ke cti, která, jestliže padne na to, co je v skutku obecně prospěšné, zasluhuje chvály a povzbuzení, nevšak hluboké úcty. Neboť maximně se zde nedostává mravního obsahu, konat totiž takové skutky ne z nákloností, nýbrž z povinnosti. Dejme tomu tedy, že mysl onoho lidu mila by byla zachmuřena vlastním žalem, který dusí veškerou účast s osudem druhých a že by stále ještě měl moc činit dobře druhým, kteří strádají. Jím už však nepohne cizí bída, protože je dost zaměstnán svou vlastní. A tu, ačkoliv by již nebyl podněcován žádnou nákloností, že by se přece vytrhl z této smrtelné bezcidnosti a vykonal dobrý skutek bezevší náklonosti pouze z povinnosti. Pak teprve má tento skutek pravou mravní hodnotu. A ještě více, kdyby příroda vložila někomu vůbec jen málo soucitu do srdce, kdyby byl tedy ze své povahy chladný a lhostejný ke strastem jiných, snad protože i ke svým vlastním strastem by byl nadán zvláštním darem trpělivosti a snášenlivosti, a tedy předpokládá tento dar i u každého jiného, nebo dokonce jej i vyžaduje. Kdyby příroda takového tomu, že neučinila lidu milem, co pak by on sám nemohl nalézt v sobě zdroj daleko vyšší hodnoty, kterou si totiž může sám udělit, než by měla chválihodná povaha? Zajisté, že může. Právě zde počíná hodnota charakteru, která je mravní a nesrovnatelně nejvyšší. Totiž, že charakter dobře činí ne z náklonosti, nýbrž z povinnosti. Druhá věta zní: Jednání z povinnosti má svou mravní hodnotu ne v účelu, jehož má být dosaženo, níbrž v maximě, podle níž jsme se k němu rozhodli. Nezávisí tedy na skutečnosti předmětu jednání, nýbrž pouze na předmětu chtění, podle něhož jednání probíhalo naprosto bez ohledu k mohutnosti žádací. To, že úmysly, které bychom při svém jednání měli, ani jejich účinky nemohou dodat lidskému jednání mravní a nepodmíněné hodnoty, je z předcházejícího jasné. V čem tedy může spočívat tato hodnota, když nezáleží na vztahu vůle a očekávaného účinku jednání? Nemůže spočívat v ničem jiném, než v principu vůle bez ohledu k účelům, které lze takovým jednáním uskutečnit. Neboť vůle. Je právě uprostřed mezi svým principem a priori, který je formální, a mezi svou pružinou a posteriori, která je materiální. A poněvadž přece musí být něčím určena, není jiného východiska, když přece existuje jednání z povinnosti než aby byla určena formálním principem chtění vůbec, protože veškerý princip materiální byl jí odňat. Třetí větu, jakožto důsledek obou předchozích, vyjádřil bych takto. Povinnost je nutnost jednání s úcty k zákonu. K předmětu jakožto účinku svého zamýšleného jednání mohu mít sice náklonost, ale nikdy ne úctu. Právě tak nemohu mít úctu k náklonosti vůbec, ať již vlastní nebo cizí. Mohu ji na nejvýše v prvém případě schvalovat, v druhém třeba sám milovat, to je považovat ji za příznivou mému vlastnímu prospěchu. Jen to Může být předmětem mé úcty a tím i příkazem, co je s mou vůlí sloučeno pouze jakožto důvod, nikdy však jakožto účinek. Co mé náklonosti neslouží, níbrší převažuje, nebo alespoň vylučuje, abych ji bral při volbě v počet. Předmětem mé úcty může tedy být jen pouhý zákon pro sebe. Co mám tedy dělat, aby mé jednání bylo mravně dobré, k tomu nepotřebuji pražádného ostrovtipu. Když jsem neskušený běhu světa, když jsem neschopen připravit se na všechny případy, které v něm nastávají, táží se jen sám sebe. Můžeš chtít, aby se tvá maxima také stala všeobecným zákonem? Jestliže ne, je třeba tuto maximu zavrhnout. Nutnost mých jednání z čisté úcty k praktickému zákonu je to, co tvoří povinnost, již musí ustoupit každá jiná pohnutka, protože jen ona je podmínkou vůle o sobě dobré, jejíž hodnota je nade všechno. Tak jsme se tedy dostali v mravním poznání prostého lidského rozumu až k jeho principu, který si ovšem tento rozum nemyslí tak abstraktně ve všeobecné formě, ale přece jej vždy má skutečně na očích a užívá jej za při svém posuzování. Není tedy třeba ani vědy, ani filozofie k tomu, abychom věděli, co máme činit. A jak být poctivými a dobrými, ba dokonce i moudrými a cnostnými. Základy k metafyzice mravů, tak se jmenuje spis Immanuela Kanta, ze kterého jsme dnes četli ve Vltavské etické knihovně. Z překladu Antonína Papírníka, který upravil Václav Bělohradský, pro rozhlas připravil Václav Cibula. A v režii je na Tůmy účinkoval Josef Somr.